Český motokárový šampionát Easykart hostil první prázdninový víkend motokárový okruh v Písku, který svou členitostí tak trochu připomíná slavné belgické Spa. Přírodní členitá trať na Hradišti je u závodníků velice oblíbená. Hned po startovní a cílové rovince se stoupá dvěma rychlými zatáčkami k nejvýše položené šikaně, kde je potřeba zvolit správnou stopu při přejezdu obrubníků. Tobogánem se zase prudce klesá dolů. Mladí závodníci pokračují stále na plný plyn i přes obrubníky. Po levotočivé zatáčce následuje další pravotočivá do kopce a pak je na řadě nejdelší rovinka, kde otáčky přesáhnou hranici 14 000 a rychlost se vyšplhá přes 90 km v hodině. Jezdci se můžou nadechnout a hlavně připravit útok, protože je na řadě pomalá levotočivá zatáčka, ideální místo k předjíždění. Přichází závěrečná technická sekce a nájezd do šikany u depa. Zde je potřeba především držet stopu. Poslední levotočivou zatáčkou se najíždí zpátky na cílovou rovinku. Sezóna českého šampionátu Easykart odstartovala začátkem května v Chebu a pokračovala červnovým podnikem ve Vysokém Mýtě. Začátkem července přišla na řadu zastávka poblíž jeho českého města Písek. Po dvou závodech byl lídrem průběžného pořadí Adam Kovalsky, který si po dominantním výkonu v Mýtě vypracoval 22-bodový náskok před Jirkou Skopalíkem. Dalších 13 bodů ztrácel Tomáš Novák. Čtvrtý jezdec celkového pořadí Jindřich Pešl byl zároveň vedoucím závodníkem kategorie Easykart 60 mladí. Petr Kačírek uzavíral elitní pětku. Na jihu Čech se ale měly dát věci znovu do pohybu. Vedoucí jezdec Adam Kovalsky totiž dal přednost startu v italském šampionátu Easykart a tak dostal Skopalík obrovskou šanci získat co nejvíce bodů. V kvalifikaci však překvapili jiní. První řadu totiž obsadili jezdci z kategorie mladí, kteří mají o poznání méně zkušeností než jejich soupeři. Nejvýhodnější pozici na startu vybojoval Jindřich Pešl se 199. Druhý skončil Maximilian Karhan s číslem 144. Jiří Skopalík, který má na motokáře 20, startoval do první finálové jízdy ze třetího místa vedle dalšího pilota ze třídy mladí, Matyáše Lexmaula. Pešl start zvládl a pohlídal si první příčku. Těsné to bylo i vzadu. Pohledem 13. Filipa Karnolda se můžeme podívat na nešťastný incident se Simonem Rechenmacherem, který i přes dobrý start skončil v hodinách. Karolína Vančíková se 181. situaci ustála. Matyáš Lexmaul dlouhou dobu útočil na třetího Skopalíka. Agresivní, ale férový manévr mu nakonec vyšel v šikaně u depa. Skopalík ztratil rychlost, ohlížel se za sebe, ale čtvrté místo už uhájil. Za Skopalíkem, Novákem a Veronikou Antošovou se vytvořila silná skupinka. V tuhle chvíli ji vedl Jan Čermák před Petrem Kačírkem. Tady se za ně hezkým předjížděcím manévrem dostal Tomáš Rosypal, který vybrzdil Melanie Klauzovou. První finálová jízda skončila velkou senzací pro kategorii Easykart 60 mladí. Její zástupci Pešl, Karhan a Lexmaul obsadili první tři místa v absolutním pořadí. Podle pravidel si závodníci v jednotlivých řadách na roštu vyměňují pozice. Z nejvýhodnějšího místa na vnitřní části tratě proto tentokrát vyrážel Maximilian Karhan vedle Jindry Pešla. Pilot s číslem 199 ale mnohem lépe zareagoval na zasnutí červených světel a převzal vedení. Karhan měl pomalejší rozjezd a mohl být rád alespoň za druhou příčku. Pešl tedy opět na čele před Karhanem. Třetí je Skopalík a na čtvrtou pozici se dostává Veronika Antošová. Lexmaul klesá za ní. Tady je skupina od 6. do 8. pozice. Jan Čermák, Tomáš Novák a Petr Kačírek. Skopalík se probojoval před Karhana. Ten se snažil dostat na nejdelší rovině zpět. Ale nepovedlo se mu to a navíc skončil po kontaktu s Antošovou v hodinách. A propadl se až na 8. místo. Pešl vyhrál i po druhé. Skopalík dojel druhý a třetí skončila při letošní premiéře v mistrovství České republiky Veronika Antošová.
Skopalík hned po dojezdu do cíle přišel s gratulací i upozorněním, ale Veronika viděla průběh kolize jinak. Oni do mě najeli, ale já nevím, já jsem tam nějak kapličkovala. Myslela jsem si, že budu pátá nebo čtvrtá, ale když do mě najel, tak jsem se hodně pevně držela volantu a snažila jsem se z toho vykroutit. Pocit je docela dobré, protože tu jízdu předtím se mi vůbec nepovedla, takže jsem dala čtvrtý, takže dobrý. Přišel čas závěrečného superfinále. Vzhledem k tomu, že do té chvíle neměl Jindra Pešl konkurenci, startoval z pole position. Jirkovi Skopalíkovi v součtu výsledků připadlo druhé místo na roštu. Ve druhé řadě byli připraveni Maximilian Karhan s Matyášem Lexmoulem. Z onboardu Maxe Karhana se můžeme podívat na jeho souboj o třetí místo. Ve stoupání se však Lexmaul dostává zpátky před něj. Karhan se navíc brzdí dalším pokusem v šikaně a nechává projet Tomáše Nováka. Vedoucí trojce jede na čele s minimálními rozestupy. Pešl si broucí zuby na hetrik, ale musí uhlídat Skopalíka a Lexmaula. Z atraktivního záběru z helmy Jirky Skopalíka se můžeme podívat, jak vidí souboj on sám. Do cíle se už však pozice neměnily a superfinále tak vyhrál Pešl před Skopalíkem a Lexmaulem. Radost mají z výsledku snad úplně všichni, i Čermák s Antošovou. Za nimi protíná cílovou pásku Novák. Jsem hodně spokojený, všechny jízdy jsem vyhrál. Jo, jelo se mi dobře, soubojů tam bylo. Vždycky se mě pokoušel Jirka Skopalík předjet, ale nevydařilo se mi to, jel jsem dobře. Nejtěžší byla asi ta třetí. To super finále a zajezdil jsem si dobře. Tak docela dobré, na prvního jsem neměl bohužel, ale jinak dobrý. No, na jistotu ne, za mnou byl ještě Matyáš Lexmal, který mě mohl předjet, takže jsem to neskoušel za každou cenu, aby mě nepředjel ještě on. Nastupních vítězů mohli nad hlavu zvednout zaslouženě poháry tři nejlepší ze super finále. V pořadí Pešl, Skopalík a Lexmal. Jiří Skopalík převzal po třech závodech vedení v průběžném pořadí. Jindřich Pešl se po fantastickém výkonu a zlatém hetriku vyhoupl na druhou příčku se ztrátou 6 bodů. Tomáš Novák se posunul na třetí pozici a Adam Kovalsky klesl po neúčasti na čtvrté místo. Pátý je Matyáš Lexmaul. Jindřich Pešl vystoupal po superfinále na nejvyšší stupínek také v kategorii Easykart 60 mladí. Na bedně ho doplnili Matyáš Lexmaul s Janem Čermákem. Další metou a vyšší třídou pro mladé piloty je kategorie Easykart 100. Vstupují do ní jezdci od 11 let a zůstat v ní mohou do svých 18. Stovky mají jednotný dvoutaktní motor o výkonu 21 koní a v rámci letošního ročníku v nich prvním rokem bojuje slušná řádka účastníků loňského šampionátu Easykart 60. Zalán Čintula, Josef Knop, Michel Jandová, Karel Kováč a Martin Antoš. První finálová jízda v Písku neskončila dobře pro Josefa Knopa ze Spirit Racingu. Jezdec s číslem 17 se ze třetího místa roztočil a ze závodu odstoupil. Ostatní soupeři navíc prožili krušné chvíle při vyhýbání, ale vše se obešlo bez kolize. Pouze Michel Jandová se postarala o zajímavou travnatou sprchu, kterou si vychutnali plnými doušky Karel Kováč i náš kameraman Filip Škorpík. Nejúspěšnějším závodníkem Easykart 100 v rámci poháru Autoklubu České republiky byl v Písku Michal Pražák. Dokázal vyhrát první jízdu a superfinále. K tomu dojel druhý ve druhé finálové jízdě. Hned za ním v součtu bodů skončila závodnice Michel Jandová. Ta předvedla výborný výkon, když se celý víkend držela mezi nejrychlejšími. A po druhé a třetí příčce ve finálových jízdách získala stříbro v superfinále. Jedno vítězství si připsal na konto Maďar Zalán Čintula, který tak zároveň navýšil náskok v průběžném pořadí na 8 bodů před Karlem Kováčem. A nemůžeme zapomenout ani na ty úplně nejmenší, kteří dělají své první krůčky za volantem. Třída školní 50 je určená pro budoucí naděje od věku 6 let. Daniel Novotný, jehož poznávacím znamením je číslo 95, si poradil s konkurencí v první finálové jízdě a závod vypsaný na 5 kol v Písku vyhrál. Matyáš Kopecký se 178 statečně držel krok a ztratil 340 tisícin. Kopecký přidal ve druhém závodě plyn a triumfoval.
Kořistí Matyáše Kopeckého se stalo v Písku i superfinále, ve kterém dojel druhý Daniel Novotný a třetí Tomáš Vančík. Těm nejmenším gratulujeme a přejeme úspěšnou kariéru. Úplně nejlíp jsem jel v té superfinálové jízdě a líbilo se mi to a těším se na další víkend a až se zase bude jezdit. Závody z autodromu v Písku jsou minulostí a český motokárový šampionát Easykart bude již zanedlouho pokračovat čtvrtým podnikem. Mistrovství České republiky se vůbec poprvé zastaví v Třinci, kde vznikl z brusu nový závodní komplex. Okruh Steelering byl přednedávnem slavnostně otevřen a čerstvý asfalt čeká na první napínavé souboje. Nenechte si proto ujít náš další sestřih z motokárových závodů.